Milí přátelé, za tímto podcastem stojí společnost Care.com, která je jedním z největších vydavatelství odborných medicínských časopisů v České republice. Připadáte si líní, když se vám nechce v 6 ráno vstávat, abyste běželi 10 km jen proto, abyste se vrátili na stejné místo? Přijde vám zbytečné zvedat železo ze země? Připadáte si špatně, když si vaše chytrá váha myslí, že na ní nestojíte sami? Mám pro vás dobrou zprávu. Naše těla jsou tak postavena. Jsme dokonalé stroje na ukládání přebytečné energie a vyhýbání se zbytečné aktivitě. To proto, že doba, pro kterou byla stvořena, je úplně jiná, než je teď. A teď ty špatné zprávy. Za posledních 40 let se míra obezity ztrojnásobila. Obezita je spojena nebo je příčinou desítek závažných nemocí, včetně diabetu druhého druhu, kardiovaskulárních onemocnění i některých druhů rakoviny. Je jednou z hlavních příčin úmrtí, nebo s nimi souvisí. Může vám ubrat i 15 let aktivního života. Cítíte se díky ní špatně a omezuje vaši svobodu. Stojí nás to tolik, co pandemie COVID-19. No a teď co s tím? Převážně se k popisu obezity používá BMI, Body Mass Index, což je váha dělená výškou umocněnou na druhou. Je to o něco lepší parametr než samotná váha, protože zohledňuje vaši výšku. Neříká však, jaký je poměr svalů a tuků, což je zásadní. Pokud shodíte kilo tuku a přiberete kilo svalů, vaše váha ani BMI se nezmění. Pro své tělo jste ale udělali zázrak. Množství svalů je přímo úměrné radikálnímu snížení smrti z jakékoliv příčiny a pomáhá vám i hubnout tuk. Lepší údaj je skutečné složení těla. Dostupným způsobem ho lze změřit impedanční metodou, nejlépe za stejných podmínek na stejném přístroji. Stačí jednou za měsíc, nebo pokud implementujeme nějakou změnu. Můžeme tak sledovat svůj skutečný progres. Nejlevnější a v mnoha ohledech nejlepší je však poměr výšky k obvodu pasu. Zkuste si malý experiment. Dejte si na záda stejnou váhu, kterou máte navíc oproti optimální váze pro vaši výšku. Zkuste si s tím víc schody. Ohnout se, udělat dřep. Když to pak sundáte, uvidíte, jak vám bude. Proč to celé dělat? Pro sebe, pro své děti i pro ostatní. Je jedno, jak na tom jste, kolik vám je let, nebo jaké máte pohlaví. Vždy to má smysl. Váš mozek ale bude vždy generovat geniální výmluvy. Jsem moc starý, posilování není pro holky. Vrcholoví sportovci na tom přece nejsou taky dobře. Když běhám, bolí mě kolena. Ať už jste na tom jakkoliv, vždy bude někdo, kdo je na tom hůř a dokázal to. Jakýkoliv důvod, který vás dostane z gauče na procházku, běhat nebo lozit po stromech, je dobrý. Vždy to ale musí být úměrné vašemu stavu. Cílem by mělo být dlouhodobé zdraví a štěstí. Jaký pohyb je ten nejlepší? Jakýkoliv, který budete dělat za radostí, tedy pravidelně. Optimální je trénovat rychlost, vytrvalost i sílu. Je velmi důležité vyhnout se zranění. Je jednoduché více si ubližovat, než pomáhat. Proto je dobré hýbat se pod dohledem. Hledejte lidi, co se umí hýbat komplexně a umí to předat. Pokud je cílem estetika nebo výkony, není to obecně dobrý přístup. Fyzioterapeut je obvykle lepší volba než trenér crossfitu. Je lepší hýbat se venku, než běhat na páse. Komplexní pohyb je lepší než ten izolovaný. Pokud si dáte litr koly, musíte uběhnout 7 km, abyste to spálili. Bez úpravy stravy to tedy nepůjde. Tisíce let naše jídlo zpracováváme, než ho sníme. Z uvařené brambory dostaneme několikanásobně více než ze syrové. Fermentace zlepší stravitelnost i trvanlivost. Zdá se, že jsme to ale trochu přehnali. Ultra zpracované potraviny obsahují až stovky komponent, vydrží nekonečně dlouho a jsou laciné. To je ten problém. Je třeba se vrátit ke skutečnému jídlu. Jak ho poznáte? Vyrostlo ze země nebo je ze zvířat, které jedí to, co ze země vyrostlo. Brzy se zkazí, nebo už tak trochu zkažené je. Je to nákladné a časově náročné, ale stojí to za to. Ať už jste na tom jakkoliv,
Začněte se více hýbat každý den. Věnujte čas i pozornost tomu, co jíte. Zapomeňte na zázračné diety, tablety a biohacking. Kdokoliv vám slibuje rychlé a bezbolestné řešení, lže. Nemusí to stát krev, ale pot a slzy tam budou. Vaše tělo se změní, jen pokud k tomu bude mít důvod a dobrou výživu. Hodina v posilovně nenahradí 8 hodin sezení. Místo do hospody zkuste jít večer do sauny a porovnejte, jak se budete cítit druhý den. Jakákoliv změna, která nebude trvalá, nebude fungovat dobře. Je třeba změnit způsob života tak, aby více odpovídal tomu, jak je naše tělo postavené. Je to těžké a bude vás to stát to nejcennější, co máte, váš čas. I aktivní hubený člověk bude jednou nemocný a nakonec umře. Ale všechno je lepší, když jste fit. Pohyb vás může bavit a opravdové jídlo může chutnat daleko lépe než to umělé. Najděte si partnera nebo skupinu lidí, kteří se budou hýbat s vámi. Udělejte si z toho zvyk. A pokud se vám to povede, zkuste změnit jednoho člověka kolem vás. Stačí jen jedno. Začít. No, nebo se prostě přestěhujte do Japonska. Pokud se vám tento díl líbil, můžete nás sledovat na YouTube nebo Spotify a pokud máte nějaké náměty nebo komentáře, budeme moc rádi, když se s námi o ně podělíte.